drazí je 7 hodin a já se teda musím přiznat, že i já někdy se cítím trošku, jako víte, jako dole, ne úplně happy. Ale jedna věc, která mě vždycky rozesměje a která vždycky mě dá zpátky dobrodý nálady, je tenhle ten rytmus. Určitě ho znáte. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual. It happens every day. Yeah.